Tak ahoj lidi, mám tady pro vás nové video top 5 nejlepších, nejstarších počítačových Windows XP her. Na prvním místě máme Hledání min, která byla stará a taky oblíbená. Tam většinou se prostě klikalo, objevovaly se tam číselka miny. Na druhém místě byla hra Solitaire Spider. Máte jako karetní hru, nemáte prostě pavouka. To byla taky hodně stará a známá hra. Většinou sbírali ty kartičky jakoby. Třetí místo nám obsazuje Tetris. Tam jste asi měli takové ty kostičky, které se většinou skládaly na sebe. Když to bylo plný, tak to mizelo o jednu řadu. No, čtvrté místo nám obsazuje Super Mario, což to byla taky hodně známá hra. To byla se takový ten panděláček, který požíral většinou huby, skákal prostě nějaký různý ty příšerky. No. A pátá hra, teda poslední místo, nám obsazují šachy. To byla taky stará a známá hra, tam většinou jste prostě pasovali s figurkama. Však to znáte. No, tak pokud se vám teda video zalíbilo, tak dejte like, kdo mě ještě neodebírá, dejte odběr. A doufám, že se budete těšit na příští video.